povídej něco. No bude. No povídej něco. Semí. No šumě. No ty jsi hájal, ve. Ča, no šuje. No povídej. No ne. No šuje. No šuje. No povídej. No ne. No povídej. Teď jsi se zasekli. Co? No ne. Protože rozuměl, ale to rozuměl, co stihnu. No šuje. No šuje, Semí. Tady mám co si myslíš. No co ty si myslíš? No co ty si myslíš? No kopi, ty jedeš na kole. Ty jedeš na kole. No, ty budeš nějaký boxer. No, dobře. No. No, ještě. No, ještě. No, ještě na kole. No, ne. No. To jsou tam věc. Ty to máme tu udělat. My jsme spinkali všichni. No ty jsi byl hodný. No celou noc jsi spinkal. No ty jsi byl úplně vzorný. No.